Čau. Jestli se ti líbí moje videa a chtěl bys nějak podpořit, tak budu moc rád, když si napíšeš do item shopu tenhle kód a budeš mě tady podporovat. Díky moc, vážím z toho. Budeš si pořizovat 360Hz monitor, jako asi bych chtěl. Popravdě, asi bych ho chtěl. Já bych se podíval, kdyby mi dal snipe. Já ty srandu, že já zrovna dostanu hlavu a hit. A jinak, Samuele, tobě děkuju za 60 bitů, i když se to neukázalo, protože si to... Od stovky. To ten grab vypadá parádně k tomu skinu. Jak jsem tu raketu napravil přímo. Já nemám trapy, to se mi nelíbí. Tohle to nedělejte, to je pěkně hnusný, to, co jsem udělal. No, zlatá pumpa, to beru. Ukaž prosím svůj locker někdy ve videu, hej, já to video slibuju už takovou dobu. Musím to pro vás udělat. Je o to strašně velký zájem. A jo, hele, udělám to pro vás. Natočím svůj locker, nebojte se. Sakra, rychle do zóny, ona je celkem daleko. O, a bude muset do kopce, o, to bude pálit. Čím sprintuješ? Já mám nastavený sprint by default. Jakmile dám dvojitý Včko, tak automaticky se rozeběhne a autorun mám na Tčku. Takže já nemám nastavený sprint, že bych držel levý shift nebo něco takového. Ne, prosím, nezabíjejte se. O hele, to je znamení, že vyhrajem. No, tak už ne. Jsme měli 6 lidí naživu, 6 killů a dohromady 6 killů. 3 šestky vedle sebe tam. Byl někdo nad náma, to nebudu riskovat. Já už mám takový tík v maličku, že ten shift prostě držet musím, jinak to nejde. Kámo, měl jsem to taky pár týdnů, ale jakož jsem se to nastavil hned od té doby, co to šlo, asi ve čtvrtý sezóně nebo, jestli se nemýlím. Jestli mi dá laser ten ze zhora, tak budu smutný. Tam jsem to do řeka hned poměšil, to je download. Tam to byl funky, jo.
Krása, ale že tam byla trapa tady nahoře, nevím proč. Chudák docela dostal rekt, tady nemohu nic moc dělat proti tomu double raketometu. Ty vole, já nemůžu nic dělat. Hej, mě nejde, aha, ok. Až teď mi jde landnout, ok. Ok. Nevím, proč mi nešlo landnout, nevadí. Čeknu aspoň, kde je víc lidí a půjdu tam, kde bude víc lidí. Ale zatím to vypadá na Pleasant Park. A jo, v Pleasant Parku je vodost víc lidí. To udělat. Tak tohle naštve. No, čiči, já jsem tě chtěl ještě healnout. Málem jsem na to doplatil a zapil jsem. Málem jsem umřel kvůli tobě. Chudák. Hlavně na ten barák nikdo nepadal, ok. Ty kráso. Dobrý timing. Dobrý matro. Chudák. Bys tak měla 100 na 100, frajerka. To se mi nelíbí, že jdou po mě dva. Dobrý, po ní taky. Tak to jsem jí měl zabít. Lol, to byl ten frajer, který po mě střílel. Nice. Je docela otravnej. Asi pro mě zabiju jeho, pak toho delfína. Wow. Já stejně nemám trapy. Počkej, to mi jako nedalo kill, to se ze mě děláte srandu. Tak jdem pro delfína. Kámo.
ta byla dobrá tady. Docela mi dala zabrat, čičina. Neříkám nic. Trošku jsem se bál, že jsme v lobby. Sorry, Mikeshi, ale jinak to nejde.